Dámy a pánové, nastal ten okamžik, kdy budeme mít příležitost zažít tady opravdu něco poprvé. A když něco přichází na svět, tak samozřejmě je dobré postavit se k tomu slavnostně. A jak jsem říkal, Renata, Sofie, Šandorová a její manžel tu budou křtít CDčko. My za chvíli přistoupíme k tomu křtu, ale začneme samozřejmě stylově, jak jinak než hudbou. No a budeme se těšit, že uslyšíme další nové tóny, další nové motivy z autorského CDčka, které tady živě teď na tom našem andělském setkání, na té andělské konferenci slyšíme. Takže já opět dávám slovo manželům Šandorovým a pochopitelně se těšíme na hudbu, těšíme se na písně Zdá se mi, pomáhám druhým a další a také na ten křest, na který jste srdečně zváni, abyste byli součástí té naší dnešní slavnosti. Láska se každého z nás dotkla jinak, zdá se mi. Někdo jí málo má, jiný na rozdává. Thank you.
tvůrci CD, které drží v ruce, stav, který je přítomen, to je takové to chvění před tím slavnostním okamžikem, tak pojďme na vlně toho chvění, milí kmotři, jednak samozřejmě Daňkovi a pak také paní Alžbětu Šorfovou zvu všechny sem na pódium, abychom společně slavnostně pokřtili to dítě dnešního dne, tedy album Perly lásky, které tady můžete premiérově vidět a hlavně slyšet, protože to, co tady slyšíte, je skutečně premiérová záležitost, je to poprvé, tak jak se na ten křest sluší, tak uvidíme, zda Ivo vystřelí, aniž vystřelil a dokonce použil tak, jak se to dělá profesionálně. Takže samozřejmě k správnému křtu patří šampaňské, přípitek, byť tedy opravdu jen symbolickým způsobem si nalejeme, určitě na něj kápneme. No a milí kmotři, budu samozřejmě rád, když tomu dítěti toho dnešního dne taky něco na cestu popřejete, protože je to přece jenom okamžik slavnostní, když se narodí něco tak krásného, co můžeme slyšet, takže pojďme společně to aktuální nové CDčko manželů Šandorových poslat do světa a taky mu něco popřát. Já se tady chopím dalšího mikrofonu a využiju toho, dokud nemáte v ruce číše, a obrátím se na paní Šorfovou a jako kmotře jí předám slovo a poprosím jí, aby popřála něco tomu dílu, jenom kratičce, no a pak už pozdvihneme číše samozřejmě na počest. Tak já vám tu čest pokřtít tak nádhernou hudbu od tak nádherné duše ženy, kterou znám už asi 3 roky. Ano, vaše společné dílo. Takže pojďme mu popřát, pojďme tobě popřát samozřejmě zdraví, tobě štěstí vám oběma a lásku od lidí, naplnění lidem, lidí. A samozřejmě úspěch, to k tomu patří. No a co nejvíce boží požehnání. Takže křtím tě. Moc neplakej. Ano, decentně, máme tu techniku, tak jenom symbolicky. No a věřme, že bude posláno do světa s tou nejlepší energií i díky Daňkovým, Ivovi a Marcele, který jsou taky kmotry, možná taky něco Marcela. Předám Ivovi. Děkuji, já mám svůj. Ale je to nádherně, jsi to řekla, mně se to líbilo. Já tam dám jako tu energii ještě taky, ať se tomu dítěti tady daří na tomto světě, ať tvoří všem lidem, otevře srdíčko. To je to nejhlavnější, protože my musíme mít otevřená srdce, aby ta energie námi procházela. To je důležitá doba. Uvědomte si to, prosím vás. A no, víc nemůžu, ať taky právě se rozmnoží a jde do světa. To ti přeju vám od domu. Dobrý. Teď já to pleju. Milí kmotři a milí tvůrci, CDčko Perly lásky je pokřtěno. Teď už jenom chopit se číší, pokud tady máte volné ruce. Ať už proto, že třeba držíte nástroj nebo mikrofon. No a pochopitelně symbolicky i s vámi, milí hosté, milí účastníci andělské konference, společně připijeme. Pojďte. Na zdraví. Všech dohromady. A na lásku, jak tady a na světlo, které se šíří různými prostředky, i hudebně. Perly lásky. Album, zdravíčko, které můžete slyšet. No a co by to bylo za oslavu? Co by to bylo za oslavu? Co by to bylo za oslavu hudebního díla, kdybychom ty tóny, jejichž zvuk na nás doléhá, tady nemohli slyšet? Pochopitelně jsme moc rádi, že manželé Šandorovi se dělí o to, co tvoří tady s námi premiérově.
No a teď to můžeme slavnostně vnímat jako ten okamžik, kdy tedy ty nové premiérové hudební motivy i texty vypouštíme do světa. Přála bych si, aby tuto píseň se naučilo co nejvíce lidí a zpívalo mi, protože tato píseň je pro lidstvo. Přišla mi v době, když jsem požádala s tím, že prospívám na andělské konferenci a napsala jsem tento text. Ať každý vnímá to štěstí.
Renata Sofie a David Šandorovi a z Brusu nové CD, které jste mohli slyšet, s námi spolu pokřtít a užít si jej, stejně jako celou andělskou konferenci, pevně věřím. Nejsi Ježíš, tak kam běžíš, jsi člověk a tak musíš žít. Zleva, zprava rány dává ti osud, snad to má tak být. On po vodě chodil, však Bůh za ním stál. Šel cestou, kterou sám si zvolil, dobře znal hru, kterou hrál. To žádný zázrak není, až neskutečný se zdá, tvůj život každodenní mnohem více práce dá. Někdy musíš zlouže pít, zázrak je vstát a dále jít. Zázrak je stálý úsměv mít, zázrak je v tomhle světě žít. Šestní pracuj, sedmí tancuj, i z mála můžeš radost mít.
přečky hrůzy, vzývej můzy, po stopách Ježíše má žít. On vodu ve víno měnil, však Bůh za ním stál. Chléb mezi hladové dělil, dobře znal hru, kterou hrál. To žádný zázrak není, ač neskutečný se zdá, tvůj život každodenní mnohem více práce dá. Někdy musí slouže být, zázrak je vstát a dále jít. Zázrak je stálý úsměv mít, zázrak je v tomhle světě žít. No a obrovskou zásluhu na tom, že je nám tady dobře, mají i manželé Šandorovi, kteří prezentují svoje nové CDčko, které jsme tady pokřtili, jehož jste byli vlastně součástí jako první posluchači a diváci. A já jsem moc rád, že jim zase ve finále můžu dát příležitost, aby zaspívali a zahráli píseň z nového alba, která nese název Kouzelná moc, a určitě mi dáte za pravdu, že to dramaturgicky zapadá do toho programu i k ideji toho našeho dnešního setkání, protože možná právě o té kouzelné moci andělů nebo bytostí světla to nebo i naší, já možná bude lepší, když interpretovat bude interpretka, o tom všem ta andělská konference je. Takže já už dávám slovo hudbě a našim milým interpretům. Dává, druhý před ní uhýbá. Tam, kde je láska, skutečná láska, nemůže být strach. Vždyť je tak snadné své srdce následovat. Nevidí. Kouzelná
stále hledáme. Trvá nám dlouho, než ji objevíme. Proč musí nás tak mnoho láska stát? Proč se jí bojíme? Vždyť je tak snadné říci, Thank you.